Milí diváci, vítám vás u dalších Hvězdných rad. Teď se podíváme na měsíc, který je před námi a je to jeden z nejkrásnějších měsíců v roce a je to květen. Proto jsem sem dala i tu krásnou květenu, i tu krásnou kytici. Takže v tomto období mají narozeniny býci, zemní znamení býka. A první vlastně lunární zajímavý silný cyklus nastane v úterý 11. května, a kdy vlastně bude novoluní ve znamení býka a je to ve 20:59, čili je to vlastně skoro téměř 9 hodin večer. A novoluní, to už víme, ti, kteří sledujete Hvězdné rady nebo další astrologické a lunární povídání od mých kolegů a sledujete lunární kalendáře a tak dále, tak víte, že vlastně Luna se nachází vedle Slunce, tedy v konjunkci, jak se říká astrologicky konjunkce, čili je vedle Slunce. A vlastně, co to znamená? Ta energie je velmi silná, takové 3 dny před tím novoluním, v den novoluní i po novoluní. A novoluní je vždycky nějaký nový začátek. Měsíc vlastně znovu začíná něco nového, nějaký nový cyklus. Někteří z nás mohou být tak jako fyzicky unavení, vyčerpaní, někteří mohou být zase třeba v nějaké psychické jako vlastně rozhození, psychicky mohou mít prostě nějakou špatnou náladu, prostě nějaký lítostivý stavy, deprese a tak dále. Ale máme se naladit na to, že přichází nová energie a to především vlastně v oblasti, protože býk je zemní znamení, ovládá druhý dům horoskopu a to jsou prosím materiální věci, finance a to všechno souvisí s naší prací, s tím, co my vytváříme, co děláme. Tento rok, loňský i vlastně tento měsíc, který je před námi, 5. měsíc, už se blížíme skoro do poloviny roku. Jak to utíká do poloviny roku 2021, tak vlastně je celý pod vlivem té karantény. Takže věřme, že vlastně ty věci se uzdraví, vylepší, vyladí a my můžeme zase chodit mezi, stýkat se s ostatními lidmi, jet na dovolenou a pracovat tam, kde vlastně to doposavať bylo pozastaveno, což vlastně i je ta oblast naší činnosti, všechny ty krásné festivaly, ty setkání lidí, všechno se zrušilo. A takže se těšíme, že se budeme vidět a mentální energii vlastně kolektivní posilujeme v tom, že vlastně budou ty věci znovu, nově, lépe, čerstvě, s novou energií, s novou radostí, s tím, že my všichni jsme měli čas o tom přemýšlet, měli jsme čas na regeneraci duševní, duchovní, ale i fyzickou. Chci říct, že vlastně symbolem tady toho dne, tohoto cyklu je zlatá labuť a to je prostě nádherný vlastně symbol, který přeje určitým dokončováním různých našich činností tomu, abychom vlastně dávali svůj život do pořádku a to především v oblasti materiální, finanční, aby jsme vlastně prošli všechny svoje účty, aby jsme prošli to, co platíme, aby jsme ty věci dali do pořádku, aby jsme vlastně, a je období i, kdy se platily různé daně, dávali jsme do pořádku vlastně ti, co podnikají, tak odváděli vlastně to přiznání a tak dále. No a první lunární den následuje potom 30. a to je prosím lampa. Jeho symbolem je světlo, lucerna, ale také třetí oko. Takže máme se soustředit vlastně na oblast, tady tu důležitou, vlastně kde sídlí, kde je sídlo intuice a máme se soustředit na věci, které chceme v životě změnit, které chceme posunout, které chceme pročistit
a máme si vizualizovat věci, které v životě chceme. Nevěnovat pozornost tomu, co nechceme, protože tam jde pak naše energie, když tam jdou naše myšlenky, tak tam jde naše energie. Máme věnovat pozornost tomu, co v životě chceme uzdravit, vylepšit, zregenerovat, napravit a jít dál. Takže toto novoluní je pod tou energií býčího znamení a víme dobře, že býkovi vládne planeta Venuše, takže by se měly vlastně dařit všechny činnosti spojené vlastně s péčí, krásou, ženskou energií, věci, které se týkají záležitosti týkající se kultury, umění a tak dále. Takže to jsou ty oblasti, kterým vládne Venuše, samozřejmě lásce, partnerství a tak dále. Takže v oblasti zdravotní tento den musíme dál být pozornější na oblast, především bíci tedy krku, na štítnou žlázu, na krční páteř a tak dále. Měli bychom věnovat pozornost péči o naší pleť, taky dopřát si různé procedury, když nemůžeme ještě úplně vlastně do těch různých kosmetických salonů, nebo když tu péči prostě děláme doma, že jo, tak si dopřejeme opravdu různé vlasové zábaly, různé čistící a regenerační a hydratující masky a tak dále. Takže novoluní v bíku nás vybízí k tomu, abychom si naplánovali věci, zvláště v oblasti povolání, práce, našich záměrů ve finanční oblasti, uspořádání materiálních statků a tak dále. Milí přátelé, vyložím jednu kartu tarotu na novoluní ve znamení býka. Je to karta, která má číslo 7 a je to karta, která se jmenuje vůz a ona nás vlastně vede k určité rovnováze mezi temnou a světlou stinnou stránkou naší povahy. Máme v sobě integrovat temnotu i světlo a dát se do středu a dát se také do pohybu. A máme si uvědomit, že vlastně my jsme ti vozatajové, řidiči, my jsme ti, kteří řídí svůj život, ti, kteří režírují a manažují všechno v našem životě. A takže vám přeji, abyste v tento den si uvědomili, že ovlivňujete všechny děje ve svém životě a dali to, co je potřeba do pohybu. A milí diváci, vytáhnu i kartu, která nám ukáže, které minerály, jaký minerál, drahokam, jaký kámen nám může v tomto období toho novoluní ve znamení býka pomoci k harmonizaci, k rovnováze. Takže vytáhnu kartu. A je to kámen celestín, což je kámen nové doby. A je to kámen, který má velmi jemné energie, je takový světle modrý a je velmi křehký. A těžko se s ním pracuje, když se dává třeba do šperku a tak dále, takže musíme být velmi pozorní, jestli ho chceme nosit i při sobě. A takže je to kámen, o který musíme pečovat, který nás vede k tomu, že vlastně jsme takový jemní, něžní a pečující. Takže kámen celestín. Mnozí jste určitě četli i knihy celestínské proroctví, takže to je opravdu kámen nové doby. Takže milí diváci, já vám přeji, aby měsíc květen byl, aby ten máj byl nádherný pro vás, pro všechny, ta příroda, která je v plném rozpuku, aby nám přinesla dostatek vlastně těch impulzů, krásy, harmonie, rovnováhy a také lásky. A je to další lunární cyklus a to je úplně
Úplněk nastane ve středu 26. května a bude to v 13 hodin 13 minut a bude to ve znamení štíra. Víme, že úplněk je vždycky tak, že vlastně luna stojí proti slunci a slunce ozářuje, víme, že luna nemá vlastní svit, ale sluníčko ozářuje tu lunu, takže vidíme ten obrovský vlastně měsíc, který září a fascinuje nás po celá staletí, naše předky, nás a i ty pokolení, které přijdou po nás. Prostě ten nejbližší objekt, který vidíme, je právě luna. Takže ale víme, že vlastně ten cyklus úplníkový přináší vždycky takovou kapku rozhozenost. Vlastně takový můžeme vlastně mít nějaké i depresivní stavy, ale v tento den musíme být taky pozornější, je vyšší nehodovost, kriminalita a tak dále. Lidi, kteří prostě mají různé deprese, tak mohou si i sáhnout na život a tak dále, takže ta energie je velmi napjatá. Tak buďme k sobě i k ostatním laskavější a dopřejme si dostatek času sami pro sebe. Symbolem tady toho úplňku je vlastně motýl. A představme si tu transformaci. A překrásný symbol motýla je 16. lunární den a je to vlastně opravdu ta změna, to, že se znovu probouzíme k životu v celé nádheře, kráse, že vlastně jsme v harmonii, snažíme se o to, aby vlastně duše i tělo byly v harmonii. A právě vlastně v tento den může být vlastně ta energie velmi silná, takže bychom měli opustit nějaký impulzy, kdy chceme něco řešit s druhými, ať v práci nebo doma, s partnerem, s dětmi, s rodiči, protože vlastně ty slova mohou být zbytečně silná a můžeme jich pak litovat. A víme, že slova se nedají vzít zpátky, když už jsou vyřčená. Můžeme se omluvit, ale zpátky je vzít nemůžeme. A v tento den jsme pozornější na oblast vlastně vylučovacích orgánů, močové cesty, měchýř, pohlavní orgány a tak dále. To jsou ty oblasti, vlastně, které mohou být háklivější. Takže si dopřejeme vlastně nějaké úkony, prostě, protože štír je vodní znamení, tak prostě různé koupele, sprchy a tak dále. Užijeme si toho vodního elementu, který nás nabíjí. A můžeme si udělat nějaký rituál, kdy se zbavujeme vlastně nějakých negativních věcí, zapálíme si svíčku, modrou svíčku nebo černou svíčku, protože ta přináší vlastně tu sílu toho, nebo temně fialovou mě napadá, přináší vlastně tu sílu toho, že se od určitých věcí odpojujeme a vlastně ten oheň, ten plamen té svíce odnáší ty negace. Na úplněk ve znamení štíra, který nastává 26. května, si vytáhneme jednu kartu tarotu jako poselství. Je to kolektivní poselství pro všechny, takže se podíváme, co nám tarotové karty říkají. Tak a je tu krásná karta, která má číslo 2 a je to karta Velekněžka. Je to energie jinová, ženská, intuitivní. Takže nás všechny, prosím, i když jste muži, ženy, děti, mladé, staré a tak dále, nás vede k naší duši, k tomu, abychom zkoumali svoje podvědomí, aby jsme se nalaďovali na ty duchovní světy, aby jsme čerpali z toho zdroje, božského zdroje, který je nevyčerpatelný, který nám přináší veškeré poznání, veškerou radost, energii a tak dále. Úplňková energie nastane 26. května. Úplněk bude ve znamení štíra a my se podíváme,
jaký minerál, drahokam, kámen nás může podpořit naší energii v tento den. Vytáhla jsem ohnivý karneol. To je kámen, který má spoustu energie, patří k ohnivým znamením, takže může skvěle doplňovat vlastně tu vodu, tu melancholickou, lítostivou energii, může vlastně nás nabíjet svojí energií ohně, může nás vylaďovat, je tam ta oranžová, červená barva, která přináší vlastně tu sílu, tu inspiraci. Takže karneol je ten kámen, který nás může v tento den probudit. Milí diváci, přeji vám, aby měsíc květen byl opravdu takovým májem pro vaši duši, pro vaše tělo, aby byl měsícem rozkvětu, aby byl měsícem, který nám přinese lásku, harmonii a všechno pěkné. Takže, milí přátelé, přeji vám, aby měsíc květen byl pro vás nádherný.